prostě pojď, je to tady super. A moc se ti tady nestejská, je to tady fakt dobrý a najdeš tady prostě spoustu kamarádů. Za mě prostě tady nejlepší to, že máme čas v lese a ani se nedíváme tolik do mobilu, ani nám tolik nechybí, protože tady fakt jsou ty hry skvělé. Musíte sem kajet kvůli tomu, že tady jsou dobrý lidi, zábava, hry a sport. Že když jakoby cokoliv, co se tady děje, tak je fotodokumentováno, takže vás rodiče vidějí, takže se o vás nemusí bát. Protože tady je fakt jakože zábava, jsou tady opravdu fajn lidi a jako různé hry jsou fakt jako úplně nejlepší, takže byste se pro mě zamilovali. Je to skvělý 14 dní na táboře. Se skvělým kolektivem. Úžasnými vedoucími, nabitým programem. Plná her, sportu, zábavy, radosti. To asi nejlepší, když jsem jezdila jako dítě, byly ty malý momenty, které byly úplně všední, ale dělali ten tábor jako důležitým a významným. Jako třeba když teďka Ačka udělali rozcvičku s hudbou, nebo když nějaký vedoucí vymyslí nějaký vtípek na jinýho vedoucího, na jiný dítě. Co chceš v létě dělat? Musíš jít na tábor.